Prosím vás, všechny osvobozené příjmy nad 5 milionů oznamujeme? Všechny ne. Víme, že máme napsáno v odstavci 3 odstavec 1, tedy ta povinnost oznámení, se nevztahuje na příjem, o němž může údaje podle odstavce 2 si správce daně zjistí z rejstříku a evidencí, do kterých má přístup a které zveřejní na úřední desce a způsobem umožňujícím dálkový přístup. Pozor na tu větu, jo, velmi, velmi nebezpečná protože samozřejmě typicky právě nemovitosti, tím, že se zveřejňují v katastru nemovitostí, tak jsou vidět, že jo? Takže člověk by řekl, že převod nemovitosti je věc, která se tudíž oznamovat nemusí tomu zprávci, že on má možnost si to zjistit z katastru a skutečně má, a vy víte, že máme jednu jedinou výjimku na osvobozené příjmy, které nemusíme zveřejňovat a to je platný převod nemovitosti, no, prodej nemovitosti prostě. Jo? Prodej nemovitosti stále platí, že zveřejňovat nemusíme. Periodicky se na to objevují, oznamovat nemusíme. Periodicky se na to, prosím vás, objevují dotazy. E, já to teď nebudu hledat, ale na těch stránkách finanční zprávy byste našli odpovědi na dotazy, naposledy si myslím z loňského roku, kdy oni furt znovu jakoby e, ujišťují, že ano, prodej nemovitostí stále není potřeba oznamovat. Prostě stále je ve výjimkách. Na úřední desce bylo zveřejněno, zprávce si může všechny údaje zjistit, takže skutečně prodej nemovitostí nemusíte. Ano? A co darování nemovitosti? darování nemovitosti zveřejněno na úřední desce nebylo jako výjimka, to za prvé, a to stačí, jo, ale za druhé, prosím vás, víme, že u darování nemovitosti ten Berňák nevidí všechny tyto údaje. Všimněte si ještě jednou, oznamovací povinnost se nevstavuje na příjem, o němž údaje podle odstavce 2, tedy tady tyto tři údaje, si ten Berňák může zjistit z katastru modelově. V případě daru ten finanční úřad, že došlo k pohybu, vidí od koho, kdy, ale většinou teda nevidí částku. Protože samozřejmě součástí darovací smluv nebývá vyčíslená cena, ono taky jako proč by tam měla být, jo? Prostě já vám daruju pozemek, výměra, daruju vám nemovitost, dům, výmě, jo, parcelní číslo k a tak dále, katastrální. Proč bych tam vzal cenu, je to dár, jo? V tom momentě ale není splněna ta podmínka odstavce 3. Správce daně si nemůže všechny údaje zjistit z katastru a hlavně, prosím vás, i kdyby jako teoreticky v té darovací smlouvě ta cena byla, tak správce zveřejní na úřední desce, co není třeba oznamovat. A jediné, co bylo zveřejněno, je skutečně prodej nemovitosti. Nic víc. Jo?